Sezóna se blíží ke konci, nebo ti už dokonce skončila. Nastává tedy letní pauza a s tím největší příležitost, kterou si za poslední rok měl. Všichni to známe. Řekl jsem si, že tohle léto budu fakt makat. Ale vlastně jsem byl párkrát na tréninku, bezúčelně si zakopat a nevěděl jsem úplně, jak trénovat. Ve finále jsem se do týmových tréninků vrátil ještě v horší formě, než jsem na konci sezóny skončil. Pokud totiž tohle období volna využiješ správně, tak se do nové sezóny můžeš vrátit v úplně jiné formě. Nezáleží na tom, jestli chceš od nové sezóny zabojovat o základní sestavu, jestli chceš být rychlejší, silnější, lépe kondičně připravený, nebo chceš se prostě jenom posunout výš. Pro všechny je to totiž stejné. Potřebují správně strukturovaný plán svého tréninku, aby dosáhli svých cílů. A to je právě problém asi 90% fotbalistů, kteří chtějí přes léto udělat progres. Nemají žádný plán. Nevědí, co přesně trénovat, kdy přidat intenzitu, kdy naopak zvolnit, kolik toho dělat a jestli vůbec to všechno trénují správně. Takže s tím jsme se ti právě rozhodli pomoct. A nebudeme na to sami. Tohle je Filip, kondiční trenér z Prvoligové akademie Pardubic. Ahoj Filipe, jsme rádi, že tě tady máme. Chci se zeptat, co jsi pro nás připravil dneska. Ahoj, dík za pozvanie. Pripravil som si pre vás štruktúru tréningového plánu na leto, ktorý si budete vedieť zostaviť aj sami. Vysvetlíme si, ako by mala vyzerať letná príprava cez pauzu, aby si sa do tréningu s týmom vrátil v plnej sile. Filipe, jak by to mělo konkrétně vypadat? Tak, po poslednom zápase by som si určite dal minimálne 10 dní až 2 týždne voľno. Potom by som prechádzal v prvom týždni tréningu do nejakého obecného tréningu, kde máš nejaké dlhé behy, obecná kondice v zóne 2. To znamená, že bežíme tak, že sa nezadýcham, viem konverzovať a v posilke by som si dal viac opakovaní, skôr nech si to telo zvykne na nejakú aktivitu. A potom postupne v tých ďalších týždňoch, 3., 4. by som prechádzal do nejakých silovejších vecí, jak už posilovni, tak na ihrisku. Na ihrisku by som pridával nejaké akcelerácie, takže štarty, maximálnu rýchlosť a potom intervalové behy, napríklad 5x1 km alebo 10x400 metrov. Jo, takže potrebujeme sa pripraviť na to, že v príprave s týmom budeme mať už nejaké sprinty, budú tam nejaké akcelerácie a bude to kondične náročné, takže všetko to potrebujeme mať v letnej pauze. Super. S Filipem jsme ti teď představili předlohu tréninkového plánu, kterou si můžeš sestavit úplně sám. Pokud si ale stále nejsi jistý, udělali jsme to za tebe. Vytvorili sme presný tréningový plán, deň po dni, kde nebudeš musieť rozmýšľať, koľko si dať sérií, aký beh robiť alebo čo cvičiť. Všechno budeš mít přesně připravené, tak aby ses mohl soustředit pouze na jednu věc, a to je svůj posun. Takže pokud nechceš off-season jen tak přežít, ale chceš se opravdu posunout a vyzkoušet si tréninkový plán, co dělají hráči v prvoligových akademiích, tak do toho pojď s námi. Začíname 15.6. a tešíme sa na každého, kto sa s nami do letnej prípravy pridá. Tak poď do toho s nami. Ahoj, takže dnes sme si pre teba pripravili nejaké cviky na doma plus vytrvalostný beh. Zase chcem silno búchať špičkami do zeme, aby som pripravil zaďaky. Ti nahraje míč do běhu, po zemi ale už, a ty děláš druhý zakončení. Dobre, tak ideme si ukázať cviky na doma. Ako som spomínal, budú to izometrie. My to robíme síce v žime, ale všetky tieto cviky zvládnete doma. Tak prechádzame na strednú intenzitu, 10 opakovaní, už idem vyššie a už dávam väčšiu silu do tej zeme. Som skrčený a len vybieham čo najviac dopredu. A len sa zdvihnem. Chcem byť v rovine, nechcem vysadzovať zadok, takže zadok zatnem. A takovýchhle zápasových situací si můžeš vytvořit nespočet. Zpracuješ si míč někam dopředu k bráně, uděláš jednu kličku, vystřelíš, nebo si zpracuješ míč hezky pod sebe, v klidu si rozmyslíš, kam budeš nahrávat a hraješ. A idem len v plynulom tempe, 2 sekundy dolu a 1 nahoru. Pokračujeme dalším cvikem, což je horolezec. Budeš dělat 2 série a jedna série je 30 opakování. Tak a sme u konca. Ešte by som chcel povedať, že tieto tréningy v celej tej letnej príprave alebo pauze slúžia na to, aby si sa adaptoval na prostredie, ktoré ťa čaká v tíme. Takže to znamená na nejaké šprinty, na nejakú posilku tímovú, kde už budete zdvíhať ťažké veci. Takže preto prvý týždeň sme zaradili nejakú tú kapacitu na svalovú vytrvalosť, potom nejaké ťažšie veci, potom explozívne, aby sme sa pripravili na tú prácu s tímom.